den, vítejte u dalšího videa Trnec Hrnec. Dnes si ukážeme, jak se další kopec. Nebudeme si jíždět tento malý kopec, jak jsme si jížděli v minulém díle, ale dneska si jdeme větší kopec a v Kostelci nad Labem u vodojemu a já to teď stopnu a uvidíme se tam. Tak jsme tady, jak si tady je kopec a teď se teď pokusíme zdolat. Jedem. Tak zdolali jsme tento kopec, sice ne tak, jak jsem chtěl, ale jestli se vám toto video líbilo, dejte like a za 5 lajčíčků natočíme s klukama speciál. Tak adie.